tři body, ty jsme chtěli, za jakoukoliv cenu, že jo, protože nám bylo jedno, jestli vyhrajeme 1-0 nebo 5-4. Taktika byla daná na vítězství a že to dopadlo 1-0, jsme jedni rádi. Každopádně první půle, velmi dobrý výkon, opakovalo se to samý, co v Blšanech. Druhá půle opět zaostala. Se nedá než souhlasit, nevím, čím to je. Hecování bylo stejné jako v Blšanech u kluků, tu o poločasovou přestávku, ale výsledek byl stejný. No. Ta hra, zápas, který jsme měli vlastně pod kontrolou, když jsme první půli tam měli dobré příležitosti, bohužel jsme neproměnili, ale i tu druhou půli jsme mohli ten hřebíček jim dát a strachovali jsme se o výsledek až do poslední minuty. Střelec vítězné branky Martin Brabec. Martine, jak jsou pocity po té, co tvoje branka rozhodla důležitý zápas pro přední Kopaninu? Tak určitě pozitivní, tři body jsou doma, jak trenér avizoval, chtěli jsme tu už vyhrát po minulém kole, teda pod předminulém kole, kdy jsme tady prohráli, aby jsme zase začali nějakou tu šňůru domácích vítězství. To se povedlo, takže pozitivní dojmy určitě převažujou. Tvoje branka, hlava po rohu, pak tam ještě to párkrát bylo tečovaný, ale popiš nám ten gol? Určitě, tak já už jsem tam měl předtím nějaký nepřímo šance, ale vždycky jsem se tam nabíhal a někdo mi to sebral. Jednou jsme se srazili hlavama, jednou mi to vzal brankář přímo z hlavy, tak jsem si tam věřil, chodil jsem tam pořád, zkoušel jsem to, jednou to vyšlo. Sice se to odrazilo dvakrát nebo jednou, pak tam nedoskočil ještě na brankový čáře, ale gol platí, což je nejdůležitější asi. Je to tvůj první gol jako paninu za Ačko v divizi, pokud se nepletu? Určitě, už mi bylo hnedka po gólu avizováno, že tam mám napsány 300, mám takový pocit. Jak hodně jste se v obraně strachovali o to vyrovnání? Bylo tam, byli jsme pod tlakem a soupeř skutečně si vypracoval možnosti ke skorování. Vypracovával, ale za prvé Jeřáb má docela formu teďkon a za druhý jsem tomu věřil, že to prostě ukopeme. Máme 12 bodů, skóre 6-7, takže to je taky unikátní. A věřil jsem tomu a škoda, že jsme teda nepřidali druhý gól, který by to rozhodl úplně. No. Nelze nezmínit tvoji penaltu, která byla taky důležitým momentem v prvním poločase. Neproměnil jsi, jak jsi to viděl? No, viděl jsem to, no tak druhá penalta na Kopaně, druhá nedatá, no. Věřil jsem si na ní, to rozhodně, poslal jsem ho krásně na druhou stranu, bohužel se netrefil bránu, no to se stane, ale věřil jsem, že vyhrajeme.